Dobrý den, ahoj. Jmenuji se Lukáš Tůma a rád bych vám představil naši vizi v rámci dopravy pro následující volební období na Praze 7. Máme vytipovaná místa pro možnou výstavbu záchytných parkovišť mimo obytnou zónu, která by měla část současných placených míst uvolnit pro parkování rezidentů v modrých zónách. Dále budeme pokračovat v zajišťování ochrany dětí v okolí škol, školek, dětských hřišť před riziky dopravy funkčními dopravními úpravami. Chystáme se taky a dál usilovat o skultivování veřejného prostoru nahrazováním plastových balisetů. Prosadíme zónu 30 v ulici Miladě Horákové od Strosmajerova náměstí po Letenské náměstí kvůli větší bezpečnosti a budeme prosazovat bezbariérovost pro zdravotně postižené a seniory, zvláště v okolí třeba Strosmajerova náměstí a u Veletržního paláce. Prosím, přijďte 23. a 24. září k volbám a volte číslo 6. Děkujeme.